Strávil jsem den s generálem Pavlem. A bylo to šílený. Ve čtvrtek v 11 hodin Petr Pavel odjížděl se svým týmem do Ostravy. A já jsem měl tu možnost se přidat. Musím říct, že nálada ve vlaku byla uvolněná, příjemná, lidi tam byli skvělí, milí. A i když jsem to asi měl čekat, tak jsem nečekal tolik novinářů z nějakého důvodu. Nějak mi to prostě nedocvaklo, že to je kandidát na prezidenta vlastně, a že kolem mě je hodně lidí. A kromě mě tam měli ještě krátký rozhovory s Petrem Pavlem, Česká televize, Prima, CNN a Nova. A je hrozně šílený vlastně to, že ten člověk nemá klid ani ve vlaku. Hned jak přijel na hlavní nádraží, si běhli se novináři. Ale opravdu jenom pár slov, protože musíme stihnout vlak. Nastoupili jsme do vlaku, vyrazili jsme, i tam byli novináři. Vylezli jsme potom v Ostravě, tam byli taky novináři. Vlak s kandidátem na prezidenta Petrem Pavlem dorazil do Ostravy Svinova krátce před 14:30 odpoledne. No, bylo to prostě celý zajímavý. Můj kanál není nějak založený na tom, že bych se věnoval politice, nevěnuju se politice, takže mám takové otázky, které jsou prostě jako normální. Takže ne jako Honza Špaček. Určitě, určitě, já tomhle levnu otázky nemám. Jak se dneska máte? No, výborně, když se jede na výlet, tak je vždycky dobrá nálada, že? Tak. To je asi pravda. Ještě teda, omlouvám se, že přerušuju rozhovor, ale musím zmínit jednu věc. Za tohle video jsem zaplaceno nedostal. Vím, že se nevyhnu těmhle svým komentářům, ale alespoň to tady takhle řeknu. Akorát se mi naskytla tato příležitost jet s generálem do Ostravy. To, jestli si z toho budu dělat nějaký content a jaký typ contentu, to bylo čistě na mě, takže tak. A co máte teda dneska v plánu, jaký je program? No, tak. Zahřívací kolečko jsem si dal s Andrejem Babišem při debatě na Blesku a teď jdeme do Ostravy se podívat za nejenom našimi podporovateli, ale také za podporovateli Danuše Nerudové a Pavla Fischera a možná i za těmi, kteří budou zvědaví, aby viděli kandidáta naživo. Takže budeme mít vystoupení na náměstí v Ostravě a pak se přesuneme do jedné restaurace v Polubě, kde budeme mít setkání s našimi podporovateli, většinou ve věku studentským. Takže vaši diváci. A slyšel jsem, že byste tam čepovat pivo. To je možný. My jsme dělali takovou podobnou akci v Praze na nádražce, v Uvenči. Tak jsem si tam taky chvilku zkusil čepovat pivo. Zahráli jsme si fotbálek, šipky a bylo to výborný. Byla tam opravdu moc dobrá atmosféra. Jestli vám přijdu trochu nervózní, tak samozřejmě jsem byl nervózní. Já si myslím, že nemám problém mluvit jako s lidmi, nemám problém s tím se lidí na něco ptát, to ne. Ale něco jiného je ptát se holky na jejího pejska a něco jiného je nějaký rozhovor s kandidátem na prezidenta. Ale musím říct, že po těch 3 minutách, co já jsem položil nějakou otázku a generál začal odpovídat, tak to bylo jako hodně v chillu. Byl jsem klidnější, neuklidnil jsem se na 100%, protože pořád kolem nás běhali novináři, běhali kolem nás lidi týmu Petra Pavla. Byl to prostě velký nezvyk, ale myslím si, že to dopadlo nakonec dobře. Jaké je vaše oblíbené pivo? Já nemám oblíbené pivo. Já kolikrát vydržím bez toho, že bych si dal pivo klidně měsíc, ale pak dostanu chuť a v tom případě si dám nějaký, který je dobrý. A nemusí to být nějaká zavedená značka, mě baví ochutnávat piva z těch malých pivovarů. Tak to bych vám když tak doporučil Krušnohor, ten malý pivovar z mého města. Kdybyste se mohl stát nějakým zvířetem, jakým zvířetem byste se chtěl stát? Naším synem. Já bych chtěl být třeba takovej nějaký králík. Třeba nějaký jako větší, jako nějaký trošičku králík, tím víc přitil. Ano, to byla Big Chungus reference. Chtěl jsem mít ještě otázku na to, jestli hrál Among Us a chtěl jsem tam mít nějakou pasáž ještě s These Nuts. A potom jsem na konci měl připravenou otázku. Myslíte si, že když toto Czech Cloudu vidí, my vyhráli Zulu? Ale říkal jsem si, že nechci být zas tak divnej asi. Tak kdybych si měl vybrat nějaký jiný zvíře, který takhle žije třeba ve volné přírodě, tak fantasticky by bylo mít třeba kondor. Kondor? Tak kondoři žijou v Jižní Americe, hlavně v Andách. A lítat si tak v té výšce skoro jako letadla, pozorovat si tu krajinu pod sebou a vlastně nemít žádného přirozeného protivníka. Jo, to určitě. Co by si přát. A zároveň kondor nad tím nepřemýšlí tak, jak my lidi. Asi si to tak neužívá. Občas na svůj kanál vydám video o vaření. Jsem tam něco uvařím, tak se chci zeptat, jestli vaříte a jestli jo, tak se byste mi třeba doporučil. Já jsem většinu života strávil v armádě a vojáci většinou nejsou moc velký gurmáni, protože jedí zaprvé to, co je, a tedy když něco je. Jasně. Takže já jsem se většinou spokojil s velice skromným jídlem. A když už jsem sám vařil, tak jsem vařil z toho, co jsem doma našel. Takže to v tom byla velká tvořivost. Moje žena to přezdívala po vzoru
Čapkových pohádek, že vařím jako pejsek s kočičkou. Jo, a že byste mi teda něco doporučil? Nějaký konkrétní recept, nějaký konkrétní jídlo to asi? No, já mám hrozně rád bolonský špagety, a to zase není tak náročný, to udělá každý. Ale pravda je, že zase vytvořit k tomu právě tu omáčku, to chce už nějakou tvořit. A tam se fantazii mezi nekladou, takže tam si do toho můžete dát víceméně, co chcete. Jo, to určitě. Četl jsem, že jste si vyzkoušel BMW i8, což je sportovní hybrid. Jak jste s tom měl pocit? No jako ze sportovního hybridu, to znamená ani sportovní, ani úplně. Takhle je mi jasný, že tato otázka některý lidi vůbec nezajímá. Ale pokud jste můj pravidelný divák, tak víte, že se zajímám o auta, zajímám se o elektromobilitu, je to takové moje hobby. A tak jsem se na tohleto téma samozřejmě musel zeptat. Zajímá mě to. Je to auto, který je technologicky úžasný, proto jsem mi říkal, že je skvělý si to vyzkoušet. Ale rozhodně bych ho nechtěl. A to nejenom proto, že mi připadne ta cena za užitnou hodnotu, ale i za ten pocit trošku přemrštěná, protože nemáte z toho pocit jako z plnotučního sportáku. Protože přece jenom ten 1,5 litrový motor společně s tím elektromotorem nemá úplně tu nejlepší. Ale a pak hlavně je opravdu hodně náchylný na jakýmkoliv ťuknutí, protože to je karbonový monokok, který když se někde ťukne, tak se to musí v podstatě vyhodit, protože s tím se nedá nic dělat, že? Ano, to auto je snad celý z karbonu, mám pocit. A jaký máte teda názor na elektromobily? Na jednu stranu je to fascinující, kam se technologie posunula za relativně málo let. Kdy vlastně dnes ty elektromobily mají dojezd téměř jako auta s benzínovým motorem a i výkonově. Ale přece jenom stále ještě to není taková masovka, abychom mohli s klidným syrovým přejít na elektromobilitě. A já si myslím, že není úplně dobře, když uděláme z elektromobility modlu a tím spíš ne jedinou modlu. Pak bych byl i proto, abychom omezili vjezd do měst autům se spalovacím motorem a používali opravdu víc a víc, až potom dostaneme se do stavu, kdy úplně elektromobily v tomto druhu dopravy. A pro ten zbytek třeba dělat přechodový stupeň v hybridech, nebo třeba i spalovací motory na syntetická paliva, protože i to je cesta. A mezi tím taky se neomezovat jenom na elektromobilitu, ale třeba hledat i cesty, pokud jde o vodík nebo možné další způsoby pohonu, protože těch možností může být víc. Určitě. Mám tady přece jenom ještě jednu otázku ohledně vašeho protikandidáta. I když jsem na začátku říkal, že se nevěnuju politice, že na svém kanále politiku jakýmkoliv způsobem nerozebírám, tak přece jenom tady mám jednu otázku na protikandidáta, na Andreje Babiše. A to z toho důvodu, že aktuální téma, aktuální billboardy, které jsou totálně na random během jednoho dne všude, jsou hodně kontroverzní. Je to otázka, kterou sice jste na to už odpovídal několikrát, ale je to věc hodně voličů, se kvůli tomhle tomu bude asi taky rozhodovat. Andrej Babiš rozjel kampaň, která vyloženě děsí lidi válkou. Jaké na to máte vlastně názor, nebo jak reagujete na stovtelecten? No, já musím říct, že mě to od Andreje Babiše nepřekvapuje, protože Andrej Babiš se mnohokrát neprojevil jako hrdina, dokonce bych řekl, že se spíš projevil jako zbabilec. Zbabilci takhle prostě jednají. Zbabilci žijou z toho, že straší ty ostatní a na tom potom získávají svoje body a profit. A Andrej Babiš straší nejenom válku, tedy konkrétními lidmi, kteří by případně tuto zemi dovedli do války, straší i tím, že někdo se vysloví pro přijetí eura, straší tím, že někdo by byl pro to, abychom se zapojili do ochrany životního prostředí prostřednictvím Green Dealu. Někdo straší Evropskou unii, někdo NATO. Myslím si, že využívat strachu takovýmhle způsobem je podlý a rozhodně by se to v politických kampaních objevovat neměl. Tě vám děkuju. Díky. Na tenhle rozhovor jsme měli 12 minut, protože prostě program mají plnej. Hele, jsme v Ostravě. Jeli jsme nějaký ty 4 hodinky Leo Expressem. Cesta byla příjemná, bylo to fajn, ale ty vole, nečekal jsem těch lidí. Hodně lidí bylo i ve vlaku, hodně lidí tam mělo rozhovory s Petrem Pavlem, ale tohle je fakt jako ústý, tohle je crazy, ty vole. A teď si vím, že on takhle cestuje prostě jako každý den teďka. Já bych byl unavený, abych se na to vysel. Všechno se odehrávalo hrozně rychle, já jsem nevěděl, kam mám jít, nevěděl jsem, jakým autem mám jet. No tak si máme jít do dodávku. Dobře, jinak já nevím, co mám dělat. Je hrozný zmatek je tady, ale nedivím se tomu. To je můj kámoš, tady. To je chábr. Nakonec jsme nasedli do auta, které tam čekalo na Petra Pavla a jeho tým a vyrazili jsme směrem na hotel. Čus. Jasně, určitě můžeš. Nezůstávali jsme na hotelu, i když jsme měli tu možnost. Bohužel, nemohl jsem
nemohl jsem zůstat. Dorazili jsme k hotelu. Chtěl bych pochválit nejmodernější ostravskou nabíjecí stanici elektromobilů. Je to prostě tří fáze, ale je to nakreslený, jak kdyby to měla být klasická ČEZ nabíječka, nejmodernější nabíjecí stanice. Generálovi zavřeli, počkej vlastně. Ty vole, zachránil jsem situaci. Počkej, kam sejdeme, asi chvíli počkáme. Než bude ten sraz na náměstí, tam dělám ještě pár videí a já potom pojedu domů. Takže jsme vyrazili na Masarykovo náměstí, kde měl mít Petr Pavel setkání s občany. Čau, my jsme kluci z Ostravy a dneska se podíváme na dobrou restauraci. Jmenuji se Janek Rubeš a tamhle, tam je skvělá restaurace, jdem chálovat. Protože jsem Janek Rubeš a jsem kluk z Ostravy. Ahoj. Jsem Janek Rubeš. A tato restaurace byla skvělá. Ale heleme se, to je... Nevíš, kdo to je? Admirál Pavel? Peter Paul? Petr Pan? Něco takovýho? Vypadá jako někdo, koho jsem někdy viděl. A tímhle se vlastně dostáváme ke konci tohle z toho videa. Byla to zajímavá zkušenost, je to prostě zážitek, který jako asi jen tak nezapomenu. No a druhé kolo prezidentských voleb se blíží 27. a 28. ledna, takže určitě... Běžte volit. Určitě to nenechte jen tak, sledujte debaty, sledujte rozhovory. A my se uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Zatím, čau.